ať hokejisti nebo fotbalisti mají svý oblíbený songy a že vždycky se to mění s tou generací trošku. Jo, že prostě, když jako nějaká parta měla ráda Michala Davida, občas jsme hráli v kabině i my kdysi a tak dále, takže ty mladí kluci dneska zase už mají jako jiný idoly, ale zase je fakt, že evergreeny typu Vysokýho Jalovce se na žebříčku držej furt. Ale čím to je, že zrovna Vysoký Jalovec, ty jsi taky zpíval Vysoký Jalovec, když k tomu byla příležitost? Já si myslím, že to bylo nespočetněkrát. Čím to je tak výjimečný? Já nevím, každý to zná, každý zná, máš pravdu, každý zná ty slova. A i v New Jersey, jo, to znali, no, tak to když to tam začal zpívat v kabině. No, zrovna jsme to moc nenaspívali, tolik nedařilo, aby jsme pospívávali v kabině, ale myslím si, že jsme jako hokejisti, hokejový týmy, jsme to taky hodněkrát zpívali a nejenom jako hokejový, ale i tak přes léto. A když se povedou nějaký ty akce charitativní, tak u těch si taky umíme jako zabékat. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.